Trying out the boy out, but fuck it, I'm staying on. Oh, keep on sending me slaps to go crazy on 40. Keep saying it's time to be patient. There's so many people, we turning the tables on Capo. Got plans, but we'll say that for later on. První video. What's up, tady Ubeats. Zdravím tě u pravděpodobně úplně prvního videa na tomto kanále. Pro ty, kdo mě neznají, jmenuji se Dan, ale budete mě znát spíš pod jménem Ubeats. Jsem producent a beatmaker a produkoval jsem tracky jako Upgrade od Tektora, King Kong, To není hra, Jako já, Jak jsem řekl a tak dále a tak dále. Samozřejmě potom ještě můžeš znát track jako Dopamin, kde jsi to vzal od Viktora Šína. To je taky z kuchyně tady za mnou. A možná ještě taky Tempo od Nick Tenda a mohl bych pokračovat dál. V tomto videu tě s sebou vezmu do léta 2024. Teďka už začal říjen, venku zima, prší a je čas se ohlídnout za tím, co se vlastně všechno stalo. Byla tam brutální akce, na kterou jsem se hrozně těšil a jsem strašně rád, že jsem se tam dostal. Byl to Travis Scott v O2 aréně, bylo to neuvěřitelný mazec. Prostě mazec. Potom tam byl session se Cedricem, což je vlastně nový člen Rychlých kluků. Můžeš ho znát teďka z nového tracku, co vydal Any Money Mo a nebo Cesta do rája, kde featuje. A potom tě vezmu na skok do studia za Maniakem. Udělali jsme spolu nějaký tracky přes léto, vyšel track Loterie, který je právě teď na všech streamovacích službách i s videoklipem na YouTube, takže ho běž čeknout. Potom tam bylo ještě nějaký výletování, byl jsem se podívat na Vibe Festival, na Šíravu, vlastně ke Košicím, kdo neví. A nakonec jenom menší skok do Říma, takže se v klidu usaď a pojď se podívat, jak může vypadat léto producenta neboli beatmakera v České republice. I'm making his dog like I'm in the big leagues. Told him that I gotta go, dog. I'm riding a road, y'all. I think that I'm back in my bag now. So I need that go, y'all. Got hits when he throwing the fastball. Just too quick for it. Peeling off like the whip. Dojebal jsem věšák. Kokot. Oh my god! Jdem domů, čau tě. Wait a minute, who are you? Kdo je tady ten frajer? Facefront, neboli Bobby Six Killer, je frajer, který ho můžeš znát jako producenta a beatmakera, ale určitě ho budeš znát z tracku Mama I Did It od Pilsího Luka Brasio. Co Six Killer jak Bobby, robí dlouhé moje hobby, fúkam v hotelovom lobby, v jedve jdu s vámi hore, pane, jdu asi sorry, vedia čo majú robiť, A my jedeme dál, zpátky na session k Cedricovi. Piču, ty vole. Jsem raketový inženýr. Tu máš další dřevěný. Jsi zkušený s dřevem. Lisa. No dobrá, to znamená. Prepač, Braško, to nechcel. Ty s tím jako točil? Nie, ja som to nechytil a padlo to celé, sa to rozjebalo. Fakt, prísám. To ale väčšinou tak, čoho sa chytím, tak to sa väčšinou... Těžký, vole, těžký stav. Okrem beat, to mi ide, preto to robím. Ayy, pouring out the song, we getting lit. At a party with La Shawty, yeah, she thick. Took another, then another, she can miss. At a function, I've been going in. Call me Sammy Sosa, I've been making hits. Every day, I've been balling like the next. Talking money, yeah, I need a lot of it. So much I can't eat. Nepotřebuju, aby potvrdili mě. Dnes mám pocit, že jsem vyhrál loterii 2. I když jsem dneska nic nevyhrál, teď jedu chill, zítra bude bol. Nepotřebuju, aby potvrdili mě. Dnes mám pocit, že jsem vyhrál loterii 2. I když jsem dneska nic nevyhrál, teď jedu chill, zítra bude bol. Dál, tam byla session s Maniakem, které jsme vlastně pracovali na nových trecích, v té době vycházela Loterie. Bylo to vlastně super. Práce ve studiu s Maniakem je hard work a zároveň hodně legrace.
Kámo, já už mám trik nahranej, já mám odpracovaný, já jsem dneska, vole, manažer volné zábavy, vole. Já jenom žeru, dělám se na fotbal, už nic nedělám. 2024 album Money a K. Je 18. července 2024 a my jsme na cestě do Prahy a to je úplně jasný proč. Protože tam dneska vystupuje Travis Scott. Je to tak, vyrážíme, uvidíme, doufám dneska aspoň 8krát Fiend nebo 20krát, teda spíš uslyšíme, takže jedem. Do O2 jsme dorazili s náskokem časovým, ale stejně fronty byly neskutečně dlouhý. Na to jsme ještě čekali delší dobu v lajně na merch, tím, že jsme mysleli, že to je vlastně lajna do arény, ale nebyla. Našli jsme si místa a už jsme jenom čekali, kdy se Travis objeví. Greetings from Utopia. Before the show starts, open that shit up. Greetings from Utopia. Before the show starts, open that shit up. Greetings from Utopia. Before the show starts. Okay, this shit is out of control. I'm driving through hell and I done brought snow. It's shining in here and I done brought gold. I hear the sirens right out the chateau. Run me the info. Ten koncert byl neskutečný. Mohl bych tady sedět hodinu a mluvit o tom, jak to bylo prostě úžasný a jak to bylo neskutečný. Jediný co, tak zvuk, no. Zvuk byl teda dost špatný, ale to prostě v O2 aréně tak je. Po Travisovi vlastně následoval návrat zpátky do nějaký pracovní činnosti. Klasicky moje dny v létě vypadaly hodně, že jsem byl zavřený doma, i když byly prostě ty největší vedra, tak jsem vlastně pracoval na nových beatech pro interprety. Byla tam ještě jedna seška ve studiu, kde jsme donahrávali nějaký věci ještě s Maniakem a poté následoval trip na Slovensko, na Šíravu. To je vlastně u Košic a byl tam Vibe Festival, na který jsem se těšil z toho důvodu, že tam vystupoval Cedric, se kterým jsme dělali cestu do rája a na tomto festivalu ten track zahrál poprvé live. Bylo to super až na jednu věc. Já jsem dojel do Košic den předtím horečkami. Chytla mě nějaká chřipka po cestě, bylo to fakt jako nechutný, bylo to nepříjemný, ale druhý a třetí den už to bylo celkem lepší, byl jsem bez horeček, bez teplot, prostě nevím, co to bylo. A vyrazili jsme vlastně na koncerty se podívat, ale hlavně jsem měl radost, že jsem slyšel Cestu do ráje naživo. Po Vibe Festu konečně následovala Detox dovolená. Na tu jsem se strašně těšil. Proč Detox? Za prvé, byl jsem bez telefonu, žádná práce, žádný počítač, prostě chill, klid, nic. Musím říct, byl jsem takhle týden v Tunisu a každému, kdo vlastně dělá, dejme tomu takhle z domu, nebo prostě je zavřenej někde u počítače a nebo prostě pracuje na telefonu, doporučuji jednou za půl roku vypnout. Potom ale následovala trošku i zábava. Nasedli jsme s mýma bráchama, v podstatě nejlepšíma kámošema, na letadlo a odletěli jsme do Říma,
kde jsme dali víkend. Bylo to fakt super, s klukama jsme se zabavili strašně, zase jsme naopak si užili noční život v Římě, bylo to fajn. Potom následoval ještě rychlej cut, jak jsme se vrátili a byl jsem ready na to vyrazit domů. Pokud si toto video dokoukal až sem, tak tě poprosím, abys tam dal like, koment, jestli tě video bavilo. Pokud si dokoukal až sem, tak bych tě tam poprosil, jestli bys tam hodil i sub, protože by mi to určitě pomohlo. A to je vlastně všechno, uvidíme se brzo u dalšího videa. Abych nezapomněl, 25.10.2024 O2 Arena v Praze, Ektor, vidíme se tam, zahraju tam 4 tracky, co jsem produkoval. Upgrade, King Kong, to není hra, jak jsem řekl. Extrém, těším se na to, protože tyto tracky vznikly tadyhle v rohu někde prostě v bytě, v pokoji a budou hrát teďka ve vyprodaný O2 Areně, takže na to se strašně těším a těším se, že se tam vidíme.